Čau, to every babi a taky every chlapi. První se podíváme na BBčka. Já mám vzorečky v 6 odstínech. První si je dám všechny na ruku, ať vidíte tóny, potom jeden vyberu, který vyhovuje mně, nalíčím se s ním a zkusím s ním vydržet celý den. A průběžně vás i v tomto videu budu informovat, jak vlastně na té pleti pracuje a co se vlastně přes ten den s tím děje, jestli je potřeba upravovat nebo jestli neupravovat a tak dále a tak dále. První tón je světlý žlutý, druhý je světlý růžový, třetí, tak ten je takový béžový, čtvrtý, ten už je takový opálenější, ale jde spíš do oranžova, no a pátý a šestý, tak ten je nahnědlý pro tmavou nebo opálenou pleť. Zůstává nám taková mléčná voda a to je právě to, že se nám s tama rozmíchal ten krém. Takže na moji pleť mi vyšla 1. A když taky zkusím nakombinovat třeba s 3, protože mám ji tady 4, ta byla hodně oranžová, 2 zase hodně růžová, 1 je nažloutlá a ta 3 je taková sice tmavá, ale taková našedlá, že by teoreticky mohla srazit tu žlutou barvu v té 1. Takže uvidíme, no, je fakt, že každá pleť je úplně jiná a každá potřebuje něco jiného. Hlavně v létě nebo vůbec začalo svítit slunko, takže ta pleť je opálená. Já jsem se minulý týden třeba spálila, takže jsem byla červená jako rajče. Kdybych si na sebe dala čistě tu 1, tak to vypadá třeba úplně příšerně. Takže zase je potřeba se zamyslet, jakou zrovna máme barvu té pleti, aby jsme ten tón vyladili. Můžeme se podívat na krk, můžeme se podívat na dekolt, jo, zkusit to sladit, ať vám tady nevznikají takové ty čáry, že jo, škaredé prostě. Vzniká to z make-upu, vzniká to z pudru, ze špatně zvoleného pudru a vzniká to samozřejmě i z BBček, které jsou špatně rozetřené. To si samozřejmě řekneme za chviličku. Tak jdu to zkusit. Já jsem si dneska na pleť nedávala vůbec nic. Nebudu BBčko roztírat štětcem, použiju to fakt jako krém, prostě to zkusím. Vezmu, rozetřu, poťapkám si tady, poťapkám si v místech, kde bych to třeba chtěla víc jakoby zakrýt, poťapkám v místech, kde je ta pleť není úplně tak dobře hydratovaná, to znamená, u mě je to určitě tady to téčko, u mě je to trošku i brada, jo, a můžu si to krásně rozetřít jako krém. Dám si pozor tady na ty nosoretní rýhy, ať tam zbytečně není moc produktu. Ten pak dělá binec, to samé i na čele. Já už tam mám nějakou vrásku, tak ať to se neslívá a hezky to tu pleť jenom povzbudí a sjednotí. Vezmu trošku i víčka, můžu si udělat lehký lifting. Krásně pleť roztáhneme, chvíli podržíme. Můžete si všimnout, že už nejsem tak narůžovělá, nejsem tak červená, že to opravdu asi funguje. Není to nějak extrémně parfémované, což je příjemné. Ne, vážně lehunky příjemný vůbec nelepí. To je taky příjemná zpráva, že není takový, že většinou jsou takové jako ulepené, těžké. Jo, pravda, pokud si vyberete a budete mít nějaký z těch tmavších odstínů, tak jak jsem zkoušela tu voděodolnost, tak je fakt, že nejde to úplně dobře dolů, takže pak dobře mýdlem umýt ruce, anebo opravdu dělat někde, kde si můžete fakt umýt ruce, protože drží jak svině. Zatím. Tak, trošku ho tam takhle mačkáme na závěr. Tak jo. Tak, zatím ho nebudu vůbec pudrovat ani fixovat, protože jsem hrozně zvědavá, jak dlouho vydrží. Po 2 hodinách BBčko vypadá docela k světu. Dokonce má i matující efekt. Je fakt, že jsem byla zavřená vevnitř, nebyla jsem venku, ale jdu s ním na sluníčko a když se podíváte, tak byť je matný, tak pořád ta pleť je svěží. Není to vůbec zapudrované, ale není mastná. Není mastná ani na dotek. To, co se leskne, je opravdu jenom přirozená záře pleti od sluníčka. Takže za mě zatím super produkt. A je po dalších několika hodinách a můj make-up stále drží. Ale přiznám se, jediné, co jsem musela opravovat, tak trošku se mi slil pod očima, ale stačilo jenom takhle lehce rozklepat a je to zase v pohodě. Ta pleť je 10 hodin po nalíčení, stejně matná,
toho produktu velice moc neubylo, na rozdíl od jiných značek, které se mi třeba nezůstávaly v pórech, anebo se srážely mezi očima, anebo v té T-zóně už velice nezůstávaly. To znamená, člověk, jak se normálně spotí se, když je horko, takhle v okolí těch rtů třeba, v okolí nosu, když máte sluneční brýle, tak určitě v těchto místech, okolí čela se vám může spotit. Takže to jsou místa, kde ten produkt v podstatě nemusí vydržet celý den, když není zapudrovaný a zafixovaný. Ale v tomto případě je to fakt prostě úplně v pohodě. Takže nebojte se toho. Doporučuji.